Za kolko bude twerkovat? Hele, pošli. Že to seš ty, tak já budu zadarmo twerkovat. Ej problém. Já už jsem, vole, spal dávno, jako ve. To nevím, vole, že jste byli unesli. Nás ban unesli. A bylo to to Mexiko, proti kterému teďka jdem. Vědějí všechny informace, vědějí prostě o hodně věcech. Vědějí, že máme mezi sebou snitch a ten snitch nabráská úplně všechno u nás. Vědějí všechno, vědějí o tom, že mám dítě, vědějí Nikol, vědějí tebe, vědějí Vicky, vědějí tady Antonia, vole, vědějí o všem. Úplně o všem. Všechno vědějí. Absolutně všechno. Vědějí všechny vily, vědějí, kde se scházíme, jak operujeme, naše outfity, vědějí úplně každý skurvený detail. Můžeš mi říct, jak to je možný? Protože máme mezi sebou snitche. A já vím, kdo to je. A tím druhým se nejsem 100% jistý. A tobě věřím, že jsi to neřekl. Byly jste jenom tři fásnutí. Ty, Tomas a Abby. Jediný tři jste byly fásnutí. Tobě věříme. U Abby se nejsme jistý. A to neříkej nikomu. A ty taky, Antonio. Ale Tomas dneska půjde pod kytky. Ten skurvený zmrt napráskal úplně všechno o nás. A taky má na zádech vyřezaný jsem Krysa, ale prostě španělsky. A neukázal nám to. Ukázal nám jenom tři čáry. Tam to schoval. Jsme strašně v prdeli. Já jsem to upřímně nečekal a dal mi to pod pásovku, jak debil. Ale s tím je konec. Protože mi chci říct, že oni nasničovali naše baráky, naše tebe, sklady, Vicky, naše jména. Nás, všechno. Úplně všechno. Jména, identity. Kde, jak se nacházíme, jak kooperujeme. Usmluval jsem to z části tak, že nám pak navrhli i nabídku. S tím, že jsem já jim dal první, s tím, jestli nemůžeme prostě být v části v míru, když naši pár lidí dělají píčoviny. Antonio, já potřeboval jsem teďka upřímně řekl. Když jste chodili s JJem, byli jste spotovat. Já jsem byl jenom dvakrát, jsme byli v hůře. Ne, teďka neboj, nic se ti prostě nestane, já to jenom potřebuji 100% vědět. Všechno ti bude odpuštěný, ale potřebuji to vědět. Já nikdy nespotoval, já jsem spotoval jenom hůd dvakrát. Víš o tom, jestli JJ spotoval, byli jste teďka spolu často? No, tak on vždycky hlásil, ne, že něco spotuje nebo něco, ale nevím, jestli spotoval. On hlásil, že nás někdo spotuje, ale vždycky, když někdo někam odjížděl, třeba 5 minut, to jste byli ty a JJ. Tak my jsme na to, já jsem s ním na to, jenom hůd jsme spotovali spolu. Víš, tak se zkus nějak zhlasit, je to první, a za druhý prostě, nestalo by se tohle, kdyby prostě pár našich opiček se chovalo. Tím, že jak vás viděli s dlouhýma běžet a všechno, prostě to všechno to bylo. Jako jediný, který nosí dlouhý vždycky, tak by je Viktor. Tohle se, no jasný, to bylo předtím, že jo, to už viděl až předtím, ale doteď je furt někdo spotoval a furt vás vyháněli. Za někým furt jezdili v autě od nás. A to je právě, že pobídlo na to, aby se k nám tak zachovali. Promluvím se ještě na tom dneska o meetingu, jenom ať víte, distantujte se od Tomase, ale nenechte ho vědět, že prostě jde pod kytky. Co jste jim jako nabídli, vole, za obchod, nechápu teďka moc. Co jsem jim nabídl já, bylo to, že jsem se z toho dokázal vykecat. Byl jsem racionální. Svrhl jsem hodně věcí taky na sebe. Když tak, aby Barnes to vytáhl nějak živej. Domluvili jsme se tak, že když jim předhodíme triádu, která jim dělá víc problémů, nás nechají bej a můžeme se pak ještě nějak domluvit. Já nemám na výběr. Vědějí i o mém dítěti. No, můžeš přihodit triádu, kurva! Vědějí o Nicole, vědějí o Vicky, vědějí o Abby, vědějí o každý holce, co máme tady. Listen, pojď už chceme žít, bohužel jsem se přizpůsobit. Podle a my s Barnem máme plán. Blbost! My triádu tak úplně nezradíme. Ale o tom potom. Vy se s nima máte někde sejít? Co jste jim řekli? Jak to má probíhat? Jak má dojít k předání? Víš to? Nebo? Bavili jste se už o tom? Nebo jste se o tom nebavili? Máme plán, aby jsme z části zradili i nezradili. Aby jsme furt, aby oni furt v nás měli důvěru. A mohli bychom nějak pracovat. Ale přitom prostě, jestli vyjebeme s Mexikáncema, Miro počítá, že to je konec tohle všeho a že všichni umřeme. Dobrý, já mám už úplně jiný plán, ale to asi chcete řešit na poradě, předpokládám dneska, ne? Ty vole, Tony, to nemůžeš nechat dopustit. Co přesně? Nemůžeš udělat to, jim přehodit triádu bez toho, aniž by o tom věděli. Tím pádem chceš umřít? Ne, vylož karty před triádou na stůl a řekni jim, co se děje. To nejde.
My to nějak vymyslíme, možná se s nima domluvíme, ale tohle chce prostě konzultovat. Teďka prostě já jsem v tom stavu, že prostě chci ochránit svoji rodinu, jako vás. A svoji hlavní rodinu. Každý má nějaký priority. Já jsem do tohohle biznesu šel s tím, že jsem si chtěl vydělat peníze. V životě jsem nečekal, že bych se dostal na tuhle pozici. Já jsem se na tuhle pozici dostal, protože mi lidi věřili. Ale když já mám věřit jim zpátky, tak vidíš, jak to dopadlo. Prostě začínám ztrácet naději, začínám ztrácet důvěru hodně lidech. Víš, jak tady lítají ty letadla Pabla Escobara? Víš, co on udělal tenkrát, když byl v prdeli? Poslal svoji rodinu do jiné země prozatím, než se to všechno uklidní. To je to, o čem jsem taky přemýšlel, ale u týce nemůžeme. Ne vy. Vy tady zůstanete, ale ostatní, abys věděl, že rodina je v pořádku. Nikol s tím životě nebude souhlasit. Nemůžeme jim dát triádu, jakože dát, bez jejich vědomí. Vem si, co pro nás kurva udělali. Amber, co jsme teďka pro ně udělali my, že jsme nepráskali nic. Nic jsme o triádě neřekli, absolutně nic. A víš co? Je možný, že to jenom včera hráli, ale oni mezi sebou měli člena triády. My máme teďka, teď ne kámo, my máme teďka proti sobě ty vole kartel a máme na výběr buď to sničnout naše jediný spojence, no to je vole jediný, vole, jako nic jiného na výběr nemáme. Když už, já třeba, ale já nejsem boss, já můžu držet hubu, vole, že jo, ale když už bych to udělal, tak bych zavolal si toho bose, ty triády a normálně bych tomu přímo jim prostě řekl na rovinu, stejně jako oni jednají s náma na rovinu. Nikdy nás nepodělali, nikdy nám neudělali nic špatného, naopak nám pomáhali a pomohli nám i včera. Takže bych normálně udělal to, že bych jim na rovinu řekl, věc se má tahle. A normálně jim to řekl. Normálně tohle to bych jim řekl na rovinu, jak to prostě je. Řekl bych jim, včera nás unesli, máme dvě možnosti. Buď to nám zabijí celou rodinu, a nebo budeme moct, nebo vás sničneme. Řekli jsme jim to a to info. A už s triádou se domluvit, jak to uděláme. Udělaj. Chápeš? Podle mě by to byl plán, protože oni o té triádě očividně, mám nápadčet, oni o té triádě očividně nemají dostatek informací. Proto tu triádu chtějí. Takže oni nevědějí, kdo je boss té triády, oni nevědí, jak vypadá, takže tam můžeš udělat úplně z random 4 týpků, kámo. Normálně bych sehnal, normálně bych zaplatil, kámo, 30 000 každý lopatě, která přijde, půjčil bych jim Mercedesy, aby oni dělali, aby se oni vydávali za triádu, ale přitom bychom předhodili, kámo, úplně nějaký random týpky, vole, který jsme sebrali na hlavních a oni by neměli vůbec ani hovno. Oni by si mysleli, že to jsou ty týpci z té triády, ale přitom by to byl úplně někdo jiný. Dobře, já s tebou potom potřebuji něco ohledně restaurace probrat, víš, abychom se pak na to mrkli spolu. Smažené nudle nebo speciál Wagyu steak či smažené krevety. Tak já bych poprosil jednu. On tady prodává nudle, kámo, a my máme průser jako prase, on prodává nudle. To je píči, tohle. To je Máme džus, máme konkrétní pomerančový či jablečný džus a nemáme hrozný. Ale proberu to nejdřív s Tonym. Dělá to auto. Ano, jo. Čus, ale můžeme se někde sejít. Nejlíp jako... Ale za chvilku teďka pracuju, v kajce, dej mi chvilku, pak si tě ozvu. Okej, okay, nejlíp někde okay. O samotě zatím, na pláži jest, zatím, čau. Jestli zatím. To uděláme, hej, můžeš mi říct, co tady děláš s tím autem, ty uchyle, co děláš tomu autu, ty prase, slez z něj. Okamžitě slez z toho auta, ty dobytku. Jo, a do ten místní, ty vole, čet, víte to. Můj plán je takovej, že sejdeme s triádou. Nebo možná se s nima ani scházet, nebudeme kámo, nebudeme se s nima scházet, prostě jim to zavoláme. Nebo oni mají tu společnou aplikaci, jak jim to tam napíše, no prostě tam napíše. Věc se má tahle a tahle, vole, byli jsme třeba s Bárnym včera unesení, vole, tohle. Pustili nás za cenu jedné spolupráce a to, že nasničujeme vás jako triádu. Máme plán, potřebujeme si zavolat. Nebo hovno, proč by si zavolali potom, kurva, když jim to můžou říct rovnou telefonem, vlastně, teď mi došlo, že jo. Takže si normálně zavolaj na ten telefon
a řekne jim prostě, co se včera událo, že je unesli tohle, ale že prostě chtějí, aby nasničovali triádu a měla to fungovat tak, nebo má to být tak, že ta triáda by se měla s nima jako sejít s náma, že jo, aby jsme vás dovedli na meeting, kde vás asi nejspíš seberou a tak. Jediný info, který momentálně o nich máme, nebo o vás mají, je to, že máte ty zbraně a tak, to jsme jim jako řekli, že máte zbraně a tím to končí. Nevědějí, kde sídlíte, nevědějí, jak vypadáte. A vědějí dokonce i, že máme mezi sebou sniče, který sničnul veškerý naše baráky, veškerý naše sklady, veškerý naše auta, sničnul úplně všechno. Takže to zahrajeme na toho sniče, že my na meetingu budeme probírat to, že jakoby se s váma sejdeme, já vám tam budu především a normálně volat, že se sejdeme, vy tam samozřejmě nedojedete a dejme tomu, uděláme to třeba v 7 na přehradě, pojedeme v 7 na přehradu, my, jakožto náš kartel vole tam pojede, budeme se tam jakoby mít sejít s váma a jakmile tam budeme, tak vy jenom v tu hodinu mě nebo někomu zavoláte na mobil, že jste se dozvěděli, že vás tam chceme podělat a chce nás někdo přepadnout a položíte to, že s náma rozvazujete jakoby spolupráci. V tu chvíli my to položím, nebo prostě to ukončíme, oni se budou ptát, jako, co se stalo a my řekneme, že ten snič od nás nasničoval asi nejspíš i triádě to, že je v plánu tohle. Zdravím. Dobrý den, já jsem vám chtěl, hlavně já jsem vám volal omylem, to se omlouvám, jestli to nějak zmáčklo v kapse, každopádně chtěl jsem hrozně poděkovat za včerejší akci, jak dopadli kluci, všechno v pohodě, safe? Jo, všechno dobrý, jedno nám zavřeli. Jednoho? Mm-hmm. A jinak se tam všichni pozbírali, že? Pokud se nepletu. Jo, přesně tak. Ok, výborně, to jsem chtěl slyšet, já právě u nás to bylo jako v cajku. Sice asi taky dva skončili, myslím ve vězení, ale jinak v pohodě. Dobré, to jsem hlavně chtěl slyšet, díky moc. Jo, pane. Dobré, kdyby něco, tak vám budu volat. Mm-hmm. Mějte se. Zatím. Jaj? Ano, povídejte. Můžeme se někde sejít. Můžeme? Já s váma něco potřebuji. Já jenom s váma, prosím. Fúha, no, můžeme, to není problém. No, řekněte kdekoliv, mě to je jedno, ale potřebuji s váma promluvit. Víte, kde je pila v paletu? Dva merovníky, zřekla. Mluvím, no. Tak se sejdeme přímo na pile. Vyši přes 200 merovníků. Jo, tak zatím. No. On dojel na motorce. No, Vietnamec, to je jasný, vole, že jo. A nebo to není on. To je život potom, no. To není on, kámo. Nebo jo? Čau, Koleto. Jo, zdravím. Davíčko, jo. Tak povědejte. No, důvod, proč jsem se chtěl sejít, je ten, že co jsem tak slyšel od lidí, od mých lidí, takže nám začali spotovat vilu. A nemyslím spotovat, že tam stojí jedno auto. Musím spotovat tím, že tam třeba projedou za sebou tři auta a takhle tam projíždí třeba 5 minut kuse. Furt sem a tam. Je jedna věc. Další věc. Včera večer, nevím konkrétně v kolik, se můžu podívat. Včera večer a kolem 10:11 mi volal Tony. Mm-hmm. Ale já jsem nebyl ve městě. Mm-hmm. A jakoby, protože jsem se potřeboval prospat. A když jsem mu volal, tak mi to potom nezved. Takže říkám asi, nebuď to neměl čas, nebo nevím. A další věc, co se taky mě dostává, tak to, že tady začíná být nějaký problém. Že tady začínají být nějaký skupiny, kterých se o nás začíná nějak moc zajímat. Což teda nechápu jak, protože na nás nemají info ani nic takového. Kdy to byl u vás brácha na té vaší vile a... Na vile nebyl. Na vile nebyl. Ne, byl jenom na craftingu. Na craftingu. A ten vám spotěj nebo vilu? No, vilu nám spotěj. Ale já jsem mu říkal, kde máme vilu, takže takhle. Crafting ten nám taky spotěj, to už je taky na denním chlebu. Ale, vy jste mu říkal, kde máte vilu? Jo, protože to chtěl vidět. A začalo se to dít od toho dne, že? No, jako ano. S tím, že za naší vilou, tak tam je další vila a tam... Tam se pohybují nějaký chlapci s maskama, raptory tam jezdějí, urusy, takovýhle věci. S tím, že... A tak co se... Tak ke mně dostává od mých lidí.
a co si tak jako i myslím já, tak si myslím, že se schyluje k něčemu zlýmu. Nevím k čemu, můžeme, nevím proč. Můžeme když tak zajet tadyhle někam pro ten dolů. Když tak klidně pojedete se mnou, pohodě. Když to tady zamkněte. No zrovna takovýhle Mercedes, ale v bílý barvě nám spotoval Crofting. Jaj, tak já mám furt černý. My tady mají všichni podle mě černý auta. To ano. No a povědejte, vy teda říkáte, že jako vám říkají lidi, že se schyluje k něčemu jako hroznýmu, nebo? No k něčemu zlýmu. Nevím k čemu, nevím v jaký spojitosti, nevím nic. Proto jsem se chtěl zeptat vás, jestli vy nemáte nějaký info nebo něco takového. No já jsem jako nemluvil ještě s bráchou, ani s Tonem, protože oni zas mají nějaký, kvůli restauraci, co jsem slyšel na vysílce, že jenom restauraci řeší, nevím, já jsem si byl driftovat po městě jen tak autem a vůbec nemám tušení, jako jestli se něco děje, ale to bych o tom věděl, to by mě řekli, kdyby se něco dělo. Jediný, co my máme, jakoby furty jakoby potyčky s tím downtownem, dneska by se to mělo nějakým způsobem vyřešit. A všechny tyhle věci by měly být, jakoby potom tam máme přijít jako na tu skupinku, která to tam dealuje a která jde po nás, ale že bych jako věděl o někom, nebo respektive, že by někdo z nás snitchnul, kde vy máte nějaký, jste říkal crafting? Nějaký crafting, nebo že by někdo řekl ohledně, já nevím, lokaci vaší vily nebo tak, tak já třeba ji nevím doteď, jo. Já jsem tady nebyl, když jste to vyprávěli bráchovi, já jsem vás vlastně neznal v tu dobu. A já třeba nevím vůbec, jak máte, jakože. Nevím ani, kde máte ten crafting, jo, protože o tom se ani nikdo nebavil nikdy. Že to máte někde a tak, to vůbec neprávě. Já prostě... No, mě to celkem tady. Takže jsem jako opravdu jsem s někým jakože nemluvil a vůbec o tom nevím. A nějaký informace ohledně toho, jestli jako se nějak schyluje k nějakým věcem, tak to taky nemám. To jako kdybych věděl nebo aspoň měl jako nějaký tušení, tak možná si třeba jako říkám, že možná není úplně od škody třeba, nevím, jaký máte info nebo nemáte, není od škody prostě nějakou chvíli. Jste třeba nekomunikoval s někým, to se vás to třeba napadlo. Do té doby, než si ověříte, komu vlastně máte věřit, komu nemáte. Jak říkám, já jsem ještě s bráchou, oni s Tonem právě nemluvil. Já jsem do té restaurace za nima nejel, ale oni jsou normálně, myslím si, v restaurace teďka, něco tam dělají, nevím. Takhle, vám to řeknu, já svým lidem věřím, takhle to řeknu. Jo, tak... A nikdo z našich to pořádně ani jako některé ty věci, co jsem vám říkal a takovýhle, tak to ani nevěděj. Já vám na rovinu nevěřím jako v podstatě nikomu, krom svého bráchy. Vím, jaký jsou lidi, když kolikrát vidíte ty naše lopaty, které jdou spotit vilu a lehnou si na střechu. Kde je tam vidíte, já nevím, i z 10 kilometrů, tak... Ale jako... Jako zas mi nemůžete říct nic na to, že mě napadá myšlenka, že co když to byl někdo od vás. Protože já jsem v minulém městě, když jsme byli, tak já jsem sám říkal, že ty meetingy chci mít jenom když tam budou ty nejvyšší. A jak jsem tak viděl, tak tam na těch meetingách, co jsme měli spolu, jak jsme byli u vás na vile a takovéhle věci, tak tam ty nejvyšší prostě nebyly. Byl jsem tam já, byl tam můj zástupce a takovéhle ty. Potom od vás, tak tam byl Barney, Tony a zbytek dalších. Dobrý, chápu Akašiho, to je asi nějaký vysoce postavený, ale potom tam jsou nějaký cápci, který jsou, jak říkáte, totální opice a prostě jako nechápu to, proč tam byli. Takže jako zas myšlenkově v hlavě si říkám, jako jestli to náhodou nebyl někdo od vás, jestli někdo se nemohl někde prokecnout a takovýhle věci. Víte, co to je nejhorší to, že vy mluvíte teďka momentálně s někým, kdo může maximálně tak sklopit hlavu a šoupat nohama. Jo. Já to říkám jen vám, protože vy jste jeden z těch, co si myslím, že jste jeden z těch normálnějších. Řeknu to Barnemu, ono ha, hehehe, vole, bude, jo, to se nám děje taky a takovýhle věci. Řeknu to tomu, ten si myslím, že mě úplně v lásce moc nemá, nevím proč, ale jako
tento řešit nebude, tak to říkám proto vám. Takže jako, nevím komu jinak mu to tady mám říct. Vám to řeknu upřímně, doufám, že si to necháte pro sebe, jestli ne, tak mi to je jako na jednu stranu jedno, protože stejně o tom nikdo nic neví. Ale takhle, jestli přijdou nějaký problémy, já tady mám určitý dvě skupiny lidí, které nejsou poměrně malí, se kterými ty věci můžu vyřešit a nepočítám vás. Jestli to spotování vily nepřestane a nic takovýho, tak já vám říkám, že já v tady tom skurveném městě rozpoutám takovou válku, že to ještě nikdo nikdy neviděl.